Vážení posluchači, dnes je 14.4.2021. Nejdříve vám povím podrobnosti o Salviniho soudu v případu Gregoretti. Potom vám pustím jednu skladbu. Dále se dozvíte o tom, co řekl Salvini na manifestace a na rozvolňování. Předtím, než vám povím o papežovi a imámovi, tak pustíme zase jednu píseň. A nakonec bude krátký hudební mix před kulturním večerem, který začne ve 22 hodin. Přeji pěknou zábavu. Matteo Salvini, v té době ministr vnitra, neporušil mezinárodní standardy, ale jednal po dohodě s vládou. Bývalý ministr vnitra Matteo Salvini byl 10.4.2021 opět přítomen u předběžného slyšení v bunkrové hale soudu v Katánii. Jednalo se o případ migrantů z lodě Gregoretti. Státní zástupce Andrea Bonomo uvedl, že Salvini neporušil žádnou z mezinárodních úmluv. Jeho rozhodování bylo sdílené vládou a jeho pozice neintegruje podrobnosti o trestném činu únosu, protože skutečnost neexistuje. A ke konci svého projevu v soudní síni před soudcem předběžného slyšení, kterým je Nuncio Sarpietro, zopakoval požadavek proti bývalému ministrovi v řízení nepokračovat. Státní zástupce v Katánii v žádosti zamítnutí žaloby napsal, že třídenní čekání nelze považovat za nelegitimní zbavení svobody vzhledem k tomu, že omezení pokračovala v hotspotu Pozzallo a že pro stát neexistuje povinnost okamžitého přistání. Dodám, hotspot je první pomoc, první asistence a identifikace. Jedná se o vládní centra umístěná v oblastech vyššího výskytu přistání. Prokurátor dále poznamenal, že se změnily politické směrnice a od 28. listopadu vyjádřilo ministerstvo vnitra přání přidělit bezpečné přistávací místo a udělat to rychle s odůvodněním správního času na provedení vylodění migrantů a dosáhnout přerozdělení na evropské úrovni. Dále na lodi byla zaručena lékařská pomoc, jídlo a základní životní potřeby a okamžité vylodění nemocných a nezletilých. Zde dodám, že v době, kdy byl Salvini ministrem vnitra, několik evropských států si dobrovolně nastavilo kvóty, které pak často nerespektovalo. Jiného názoru jsou samozřejmě civilní strany. Některé z nich zastupují migranty a další jsou asociace žádající vyšetřujícího soudce, aby Salviniho obvinil. Jedná se o Accogliere, Legambiente a Arci, zastoupené právníky Corrado Giuliano, Daniela Ciancimino a Antonio Ferroletto. A jedna rodina migrantů, která byla na palubě Gregoretti, zastoupená právníkem Massimem Ferrante. Na toto slyšení byli novináři přijati do soudní síně. Další jednání je naplánováno na 23. dubna. V tuto chvíli je potvrzeno konečné datum ukončení předběžného jednání o případu Gregoretti 14. května, kdy soudce předběžného slyšení Nuncio Sarpietro přečte jeho rozhodnutí v bunkrové hale Bicocca v Katánii. Existují dvě možnosti, jak to dopadne. Dekret obžaloby se stanovením prvního jednání případného soudu nebo rozsudek, že se nebude pokračovat. Jaké se o tomto případu objevily titulky a komentáře v předních denících?
Vezmeme si nejdříve deník Libero Quotidiano. Zde vyjádřilo názor mnoho osobností a tak uvedu více příkladů. 10. dubna 2021 titulek Gregoretti, Guido Crosetto, Matteo Salvini mohl být ministrem, velmi těžké obvinění, další ostuda soudců. Guido Crosetto byl mezi prvními, kdo se vyjádřil k Bonomově žádosti a řekl, vyšetřování Salviniho v Katánii končí prokurátorem, který tvrdí, že ministr vnitra mohl dělat ministra vnitra. Giulia Bongiorno, Salviniho právnička, bývalého ministra, řekla, když jednal, vždy tak činil v souladu s politickou linií vlády. Neexistovala povinnost okamžitého vystoupení. Mezinárodní úmluvy uznávají určitou flexibilitu. Ne proto, že chtějí držet migranty na palubě, ale proto, že je správné, že existuje koordinace. Stále 10. dubna, titulek. Maria Giovanna Malie, známá novinářka, o případu Gregoretti. Žádný soud s Matteem Salvinim, konec šaškárny. Matteo Salvini nesmí být souzen v případu okolo přistání migrantů z lodi Gregoretti, takže tečka a stop, není co dodat. 11. dubna 2021, titulek Gregoretti, Minzolini a Crosetto proti těm, kteří skrývají novinky. Pokrytci, hamba vám. Augusto Minzolini je novinář, který má zkušenosti i s politickou kariérou jako senátor do roku 2017 u Forza Italia a Guido Crosetto je podnikatel a politik u Fratelli d'Italia. Píše se, proti Salvinimu nelze v procesu Gregoretti pokračovat. Toto je žádost katanského žalobce, který ve skutečnosti vyvrátí teoremy hnutí pěti hvězd demokratické strany PT a Giuseppeho Conteho a odhalí, že šlo pouze o politický proces. Stručně řečeno, liga vyhrává. Přesto se o tom mluví jen málo. Zprávy jsou často skryté, podané rychle, jako by to znamenalo málo a nebo nic. Přesto, když se mluvilo o žádosti Salviniho soudit za trestný čin proti migrantům, stejní lidé, kteří tu zprávu skrývali, ji publikovali s velkou slávou, jak se říká italsky, in pompa magna. A poslední příspěvek z Libero Quotidiano 13. dubna, titulek Pier Ferdinando Casini, Gregoretti a Salvini. Levice ztratila příležitost obrany státně právních principů, jednoho dne tu chybu pochopí. Nebyl to únos. Tímto tvrzením žádají prokurátoři Katánie, aby se v případě Gregoretti proti Matteovi Salvinimu nepokračovalo. Podle Pier Ferdinanda Casiniho nic neočekávaného a dodal, je mi líto soudu, ale měl jsem pravdu. Bývalý předseda poslanecké sněmovny, kterého oslovili z deníku Corriere della Sera, neskrýval názor ohledně tohoto řízení, že žádný politický soud není na místě. Odtud pramení úder na jeho kolegy, kteří jako první provedli bitvu o eliminaci nepřítele prostřednictvím soudnictví. Středolevice ztratila další příležitost v oblasti obrany státně právních principů a jednoho dne všichni pochopí tu chybu. Nakonec, co se týče reformy justice, pokud prokurátor všechno splete, je zřejmé, že zde je problém. V deníku La Repubblica cituji například titulek z 10. dubna. Migranti, případ Gregoretti,
K únosu nedošlo. Státní zástupce z Catánie žádá nepokračovat v řízení proti bývalému ex-ministrovi Salvinimu. A kde se dále píše? A rozhodně to není překvapení, protože prokurátor z Catánie Carmelo Zuccaro dvakrát během vyšetřování požádal o uzavření případu v domnění, že práce tehdejšího ministra vnitra spadá do jeho politických výsad. Na rozdíl od toho, o čem poté rozhodl soud ministrů v Catánii, který svým vyšetřováním požadoval a získal od parlamentu povolení postupovat proti Salvinimu. V deníku Il Tempo ve článku z 11. dubna Salvini u východu ze soudní síně prohlásil: vrátím se v klidu ke svým dětem a doufám, že 14. května se to tedy uzavře. Když jsem byl ministrem, na rozdíl od ostatních, kteří si to nepamatují, tak to byla čest, ale i břemeno. Pokud chcete vést klidný život, dělejte něco jiného. Pokud chcete bojovat s mafií, kamorou, drangedou, prodejci drog a pašeráky, víte, že něco riskujete. Salvini posléze ještě dodal: dnes jsem slyšel, jak státní zástupce řekl, že jsem respektoval italské a mezinárodní normy, zachránil životy, dělal moji práci a nebyl spáchán žádný zločin. To mi vyplácí měsíce a měsíce hořkosti. A opakuji, pokud mi Italové znovu přidělí vládní povinnosti a kompetence v bezpečnostních a imigračních záležitostech, udělám přesně to, co jsem udělal. Budu bojovat s pašeráky a donutím Evropu, aby řekla, že existujeme. Proč byl případ Gregoretti určen k archivaci již od začátku? 11. dubna 2021 v deníku Il Giornale tuto podstatu upřesnil novinář Mauro Indelicato, takže zde si to zaslouží podrobnější náhled. Již od začátku bylo zřejmé, že řízení ve věci Gregoretti by mělo skutečně dospět do výchozího bodu, to je žádosti o archivaci, tedy nepokračování v řízení proti Matteovi Salvinimu. Sobotní rozhodnutí státního zástupce proto nepřekvapuje. Případ Gregoretti se chýlí ke konci 14. května, v den stanovený pro jednání, kdy soudce předběžného slyšení z Catánie sdělí svá rozhodnutí, bude Salviniho případ s největší pravděpodobností archivován. Dnes s předstihem předloženém epilogu státní zástupce v Catánii žádá soudce o vyslovení, že nelze pokračovat proti bývalému ministru vnitra. Není divu, od začátku se chápalo, že řízení v případě Gregoretti bylo určeno k tomu, aby skončilo ve slepé uličce, případě, který byl téměř spíše mediální než soudní. Gregoretti, obvinění se hroutí, je požadována archivace, tedy zastavené řízení Salviniho případu. Ve skutečnosti na podzim roku 2019 požádali o archivaci Salviniho případu právě soudci z Catánie. Podle prokurátora pod vedením Carmela Zuccara se tehdejší ministr vnitra nedopustil žádného sporného zločinu, tedy ani únosu, ani zneužití funkce. Soudci obecného soudu, jak zdůraznili motivace přednesené v prosinci 2019, konstatovali, že dotyčné skutečnosti mají politickou hodnotu a proto nemají trestní povahu. Podmínky pro trestný čin únosu neexistují
a ani o žádném jiném trestném činu, a to bez ohledu na posouzení týkající se jednání ministra v kategorii politických aktů nebo vysokých správních aktů a soudního přezkumu politických nebo vyšších správních aktů. Koncept velmi podobný tomu, znovu potvrzenému během posledního slyšení prokurátorem. Andrea Bonomo odkazoval na politickou strategii realizovanou v červenci 2019 za účelem přerozdělení migrantů. Začne poslední útok na Salviniho. Podstata byla vždy představována tímto principem. Blokování lodi je podle žalobce považováno za čin politické povahy. A zde se linie soudců do značné míry shodovala s linií obrany Mattea Salviniho. Ten 10. dubna předložil poslední obranný spis na 63 stránek, kde se Salvini vrátil k těmto bodům. To je na jedné straně politická povaha volby, kde je základem stop vylodění, a na druhé straně sdílení strategie s celou vládou Conte 1, kterou tvořila Liga a Hnutí pěti hvězd. Soudce předběžného slyšení z Catánie Nuncio Sarpietro také hovořil o kolegiální volbě bezprostředně po slyšení bývalého předsedy vlády Giuseppeho Conteho. Kontext vylíčené situace na začátku řízení byl poté ještě posílen během různých předběžných slyšení. Není náhodou, že Matteo Salvini ve svých spisech citoval také pasáže ze svědectví některých ministrů vlády Conte 1, včetně Luigiho Di Maia. Proč tedy bylo dosaženo této předběžné fáze? Ve skutečnosti nasměroval případ Gregoretti do soudních síní soud ministrů v Catánii, protože v době skutkových okolností byl obviněný členem vlády. Postavení soudců příslušného soudu se odchylovalo od postavení soudců státního zastupitelství. O zbytek se poté postarala politika. Dne 20. ledna dala příslušná komise v Senátu zelenou soudnímu procesu proti Salvinimu a 12. února to bylo definitivně rozhodnuto. Je to ale jen proto, že oproti červenci 2019 se vládní většina změnila a hlasování senátorů tedy odráželo postoj nové koalice vytvořené Hnutím pěti hvězd a Demokratické strany. Když v říjnu začalo předběžné slyšení, bylo okamžitě jasné, že případ Gregoretti je určen k návratu do výchozího bodu. To je k žádosti prokurátora o archivaci, tedy k nepokračování v řízení proti obviněnému. Postup se tak opět ukázal ve své skutečné povaze. Pomalé kroužení na prázdno pro využití a použití především politiky. Příští středu si povíme o dalším Salviniho soudu, protože již tuto následující sobotu bude Matteo čelit obvinění v obdobném případu týkající se neziskovkové lodě Open Arms. Řekl Salvini ohledně manifestace pouličních prodejců a majitelů restaurací a o rozvolnění. Nejdříve bych citovala pár otázek, které v rozhovoru pro deník Il Giornale Matteo Salvini odpověděl novinářce, která se jmenuje Chiara Giannini. Znovu otevření. V průzkumu, který jste publikovali na sociálních sítích, se více než 85% Italů chce vrátit ke svobodě. Stane se tak brzy? Salvini odpovídá, doufám, že ano. V sázce není jen práce, ale také fyzické a duševní zdraví milionů Italů. Je zřejmé, že mluvím o znovu otevření ve městech, kde je zdravotní situace pod kontrolou a zlepšuje se už několik dní.
Mluvil jsem o tom osobně minulý týden s předsedou vlády, který sdílí potřebu co nejdříve se vrátit do normálního života, do normální školy a zaměstnání. Dále se Chiara Giannini ptá Salviniho, co si myslíte o no vax. Salvini odpověděl, věřím ve vědu a mé děti byly očkovány, když byly malé, ale jsem proti povinnostem, vnucování a zákazům. Vždy je lepší vzdělávat a vysvětlovat, než nutit. A dále se Matteo Salvini vyjádřil 12. dubna stále pro deník Il Giornale, co se týče manifestace. Nabádal jsem poklidu a dodržování zákonů, ale restauratéři na náměstí jsou lidé, kteří žádají pouze o práci. 13. dubna, tedy v úterý, Matteo Salvini prohlásil o hnutí Io Apro, šel bych do ulic se svými policisty. Jako ministr bych ten pochod schválil, vždy jsem za svobodu demonstrovat. Těmito slovy zasáhl Matteo Salvini, vůdce ligy, který hovořil o akci Io Apro, která se konala včera v Římě a kterou restauratéři žádali vládu o uvolnění omezujících opatření. Nebudu na náměstí s restauratéry Io Apro, ale slyšel jsem je včera a dnes, to znamená v pondělí a úterý. Budou se konat některá setkání s členy ligy ve vládě. Samozřejmě jsem nabádal ke klidu a respektování zákonů a členů pořádkových sil. Jsou to ovšem lidé, kteří požadují, aby mohli pracovat a já jim naslouchám s extrémní pozorností. To je další vyjádření ohledně manifestací a jedeme dál. 13. dubna v deníku La Stampa se zase píše, že Matteo Salvini tlačí na plyn od vlády přes demonstrace a při rozjezdu vyvíjí tlak a snaží se přebrat scénu. Jako ministr, říká předseda ligy, tu demonstraci a ten průvod bych povolil. Vždyť jsem za svobodu, myšlení a manifestování. Šel bych na náměstí se svými agenty. Pak dodal, máme rádi nejsložitější výzvy. Co se týče vlády, tak Salvini řekl, že půjde až do konce s cílem ukázat, že obnovení podnikání a cestovní ruch jsou na pořadu dne. To, co už jako občan nemohu tolerovat, je ztráta času a neurčitost. Dále na otázku o včerejších střetech v Římě během demonstrace Io Apro pro La Presse a publikováno i v deníku Messaggero, Salvini odpověděl. V této chvíli má zdravý rozum, signály a symboly větší cenu než v dobách míru, pokračoval Salvini. Tyto časy nejsou dobou míru, jsou dobou války, máte zákaz vycházení a uzávěry. V autonomní oblasti okresu Trento jsou připraveni během tohoto týdne znovu otevřít venkovní restaurace. Stále 13. dubna 2021 předseda ligy oznámil, že ráno slyšel radního pro cestovní ruch v okresu Trento. Během týdne se otevřou venkovní restaurace s podporou jejich zdravotnických úřadů. Jedna věc je obezřetnost a další věc je zdravý rozum. Hnutí Io Apro vyzývá k opětovnému otevření komerčních aktivit, restaurací, hospod, pizzerií nebo dokonce tělocvičen a kosmetických center, divadel, uzavřených omezeními uloženými vládou v boji proti šíření pandemie. Jako vždy se k pokojně manifestujícím lidem vetřeli provokatéři z různých asociací. Policie identifikovala 120 lidí, 20 na nádraží Roma Termini, mohli by být pokutováni za neoprávněnou demonstraci a porušení protikovidových opatření. 6 z nich bylo odvedeno na policii, kde se pak dále řešila jejich pozice. V pátek v pořadu od 17 hodin budou podrobnosti a rozhovory s lidmi, kteří nám poví, jakým způsobem prožívají z pracovního hlediska toto období. A nyní naživo zpráva z
Vatikán News. Imám a papež. Trnitá cesta. Egyptský soudce Mohamed Abdel Salam, který je v současnosti generálním sekretářem Výboru pro mezilidské bratrství, předal papeži Františkovi svou knihu nazvanou Imám a papež – Trnitá cesta. Svazek popisuje proces postupného zbližování s nejvyšší autoritou sunnického islámu, Káhirskou univerzitou Al-Azhar a jejím vrchním představitelem imámem Al-Tajibem, který vedl k podpisu Abudhábského prohlášení o mezilidském bratrství v únoru 2019. Soudce Abdel Salam spolu s dalšími dvěma členy Výboru pro mezilidské bratrství, kardinálem Miguelem Ayusem a monsignorem Ioannisem Gaidem, papeže Františka při nedávné schůzce seznámil s budoucími iniciativami a projekty této instituce. Kromě toho jsem považoval velkou čest, že jsem mohl představit svou právě zveřejněnou knihu papežovi o cestě mezilidského bratrství mezi dvěma náboženskými lídry, kterou jsem pojal z hlediska očitého svědka, dodává v rozhovoru pro Vatikánský rozhlas. Kniha líčí první Al-Tajibovu návštěvu ve Vatikánu v květnu 2016, kterou papež František oplatil o necelý rok později při cestě do Egypta. Následovalo několik dalších soukromých schůzek ve Vatikánu a konečně průlomové mezináboženské setkání ve Spojených arabských emirátech. Doufám, že čtenář uzná, jaké výzvy a obtíže museli tito náboženští představitelé překonat, aby dospěli k tak velikému cíli a jakou odvahu to od nich vyžadovalo, podotýká Abdel Salam. V souvislosti s nedávnou Františkovou návštěvou v Iráku hodnotí papežovo setkání s velkým ajatoláhem Al-Sistánem jako velice významnou etapu v cestě k mezilidskému bratrství. Potvrdilo, že papež se řídí jediným cílem a tím je pokoj. Vyslal tak výrazný apel, který doufá v pokojnou a udržitelnou koexistenci v Iráku, blízkovýchodním regionu i celém světě, uzavírá Mohamed Abdel Salam. No, vážení posluchači, co na to říct? Já mám na zbližování s imámem Al-Tajibem svůj názor a vy jistě také. Tímto se s vámi dnes loučím, děkuji za přízeň a přeji vám pěkné pokračování večera v pohodě a v klidu v rodinném kruhu i na pracovišti. Před kulturním večerem vám pouštím několik známých italských hitů.